díle uvidíte, jak Anička s Míšou přichází do Brookhaven. To já nevím, co tady budu dělat. Jdu si pro kafíčko, nebo já nevím. Jdu se podívat prostě, jdu si dát prostě nějaký ty kafíčko. No, mám to tam. Musím se někam podívat. Paní, chtěla byste něco? Ne? Dobře. Tak paní, tady je doma teda. Tady. To je dobrý film. Ale tady nikdo není. Pozor, pozor, vystupujem. Jo, takhle většinou. No, nevím. Ježiši, co to tady je? No, nevím. Kde máme to? No, dneska se jdu projet. Jsem tady sám, tak je to docela tarný. Udá. Snad se někdo tady přiletí. Míšo? Míšo? Jsi ty? Míšo? Pomoc! Míšo? Kdo to je? Jsem já, Rohlík, tvůj brácha. Jsem já, tvůj brácha. Když tak Anička je tam. Tak nastup, Míšo. Ale já nemám ráda červenou. Jaj, pojď už, to je jedno. Není. Je, pojď už. Nemáš nic jiného? Ne. Čau, Ani? Ola? Já jsem zapomněl. No, ty jsi odstěhovala do Španělska a dlouho jsem tě neviděl. Ola. Česky. Vzpomeň si od mala. Ahoj. Tady máš knížku a nauč se to. Dobře. Tak. Mám pro vás 2 překvapko. Ale to auto není dostatečně velký. Nevadí. Já si sednu jako potom. Tak jo. Tak pojď. A jedem. A pomalu. Čekaj, já si musím vzpomenout, kdy to vlastně je. Já vím. Jsme tady. První dám Míše tady dům. Ne, první. Tady máš klíč. A tady je to tvůj dům. Jsem ti dal klíč a můžeš jít dovnitř. Si to prohlídni. A Aničko, ty tady máš klíč. A prohlídni si to. Jo, podívej si i do garáže, co tam mám pro vás. Do garáže. Jo. A už se naučí česky. Co jsi říkal? Že v garáži máš překvapko. To nemá co. Neboj. Já jdu si sem dát věci a přijdu hned. Jo. Neříká se OK, ale jo. Tady v Česku. Jo. Mám trošku jiný hlas. To už poznáváš. No. No, já tam nevidím tu věc. Tady motorka. Ale tma, chápeš?
Tady je motorka pro tebe. Motorka a nebylo by lepší auto? Já už nemám peníze. Mám. Já jsem vám koupil baráky, chápeš? Počkej. A nebo já si zavřu garáž a jdu si koupnu do mýho baráku. Můžu ti dát. Ne, já Můj nechci. oblíbený film. Mě přijde na kartu zítra dalších 5 milionů. tady bilion. Já nepotřebuju. Jo, a prostě vlastně jsem přijeli. Já jsem prostě chtěla. Toho No. jsem tady neviděla. No tak teďka tady bydlíš. No tak je to hezký ubytování. A Tak já jdu spát. tak ahoj, já jdu taky spát. Taky si dáváš. Tak. Kraj si dávej. Já potřebuji spát. Tak. Na postýlku. Jdu se třeba něco pyžámka. No, už je ráno. Tak, já jdu probudit je. Já jsem se už převlíkl, ale za nima. Jdu první záhničku, jsem se naučila už konečně česky. Má otevřeno, tak jdu. Dále. Se jí změnil hlas zpátky, jo? Čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa a no nic. Tak jo. Jdem probudit Míšu. OK, počkej, já tam skočím na ní. Na mě neskočí. Tak. Uvidíme, jestli je vzhůru. No to zase je po ráno. Já skáčím malý ptáče. To se kde naučila ve Španělsku? To co je? Jsme my. Dobré ráno. Dobré ráno, dáme spáče. Otevřeš nám. Na co? Já chci vzít na snídani všechny. No nic. Já si musím převlíct. Já tak si převlíkni. Jdu nahoru. Jo, ty si taky převlíkni. Já? Jo, oblečení dobrýho. A já Tak já jsem oblíkla. už dolů jdu. Proč máš policejní oblečení? Řekli jsme to až v autě. Dobrý, tak pojďte do auta. No tak to jsem si vzala, protože... Můžu prosím sedět vepředu? To je jedno. Já se zádu dělá špatně. Co jsi mi chtěla říct, Aničko? No, já jsem si zamluvila práci. Teďka budu pracovat policistka. Tak jsi se mnou v práci. Co? No, já jsem šerif. Aha. Tak, kam byste chtěli jít? Já nevím. Se najíst. Já bych chtěla salát, protože je zdravě teďka. Tak se to do burgerárny. No ale chci salát jenom. Počkej, tak já mám Kdyby bylo nápad. nějaký sushi. Sushi, to tady taky máme v Brookhavenu. Fakt? Jo. Oni to jenom dali jinam, a to postavili hrad. Aha. Ale jinak místo toho hradu tady. Jo. Tak. Tady mají různý jídla. Tak vystupte a všichni běžte kam chcete. Já se Je tady, to všechno zadarmo, nebo tady bydlíme sami. já se tady podívám. A jo? To je, co to je? Nebo ještě nikdo není nebo si dám starosta. pizzu. Tak já si dám svoje oblíbený. Good. Instantní nudle rámen. Můžu se podívat nahoru? Jo, neptej se. Já jdu jíst. Je to good. Tak já si vezmu bagetu. Možná si taky vezmu? Mňam, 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 mňam. Kde jste? Mňam, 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 mňam. Já jsem si vzala bagetu s vodou. Jo. Mňam, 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 mňam. Ivan? Tak, jste najezený? Já jo, teda.
Já taky. Co ty? Jo. Máš opičku, jo? Počkejte, pojďte na film. Já už jsem v autě, ale... Pojď. Vemte si nějakou sladkost tady vepředu. Já už jsem si své dala oblíbený Reese's. A jsem si dala popcorn. A pojďte, já nevím, co dneska dává. taky jo. dneska dávají nějaký polis. rysiska a půl věcí. Tak. Docela zajímavý, co? Chtěl jsem něco. Ještě jednou. Tak. Líbí se vám film? Jo. No, ale máte jen úplně, co mě to teda moc nebaví. Já nevybírám, co dávat za film. Tady jsou pár lidí, ale nikdo není starosta. Vlastně dneska se volí. Kdo bude starosta? Co máš film? Jo, když tak vás sem přihlásil tam. Nechci. Já neumím být staruška. Budu to říkat za chvilku v rozhlasu. Za chvilku to už bude v rozhlase. Dámy a pánové, dneska bude rozhlas. A nevíme, kdo teďka bude prezident, starosta a jde se volit. Tududuru. Rozhlas. Dnes bude vítězkou Míša. Míša je starostka. Tak Míšo, jsi starostka. Aničko, tak jak jsi to užila? Good. Mě zajímá, kdo to řekl v rozhlase. Nevím, to je jedno. Tak jsi starostka. Jak chceš to oslavit? Hele, Chci, no. dostavte se do sítě. Do sítě, on myslí asi do radnice. Tak jedem do té radnice. Jako si řekl, tak já si musím otočit. Nevadí vám to, Míšo a Aničku, že jo? Nevadí. Mě zajímá, proč nás tam volal. Tak pojďte nahoru. No. Aničko, ty zůstaneš v autě, nebo co? Jo. Tak pojď, Míšo, já jdu s tebou. Čau lidi, dneska jsem tam u novýho videa Jsi a kdo? dneska jdeme natáčet. Starosta jsem byl a teďka nejsem. Ona je pryč, řekněte mě. Ona šla na záchod, chápeš? Jo. Tak já jsem její brácha, tak mě to může říct. Tak jí řekni. Tak jí řekni, prosím tě, že je nová starostka. No to vím, to bylo v rozhlase. Že Míša je starostka. Teďka tam nejsem já, teďka tam je nikdo jiný. No, tak já odcházím. Tak jo. Nashledanou. Na shledanou. Jo, počkej, já se tady vypnu, nebo já jsem tady natočil video. Jo. Těšíme se. A pro tohle video to bude vše. Jestli se vám to líbilo, tak dejte like, jestli chcete. A odběr. A byl jsem tady s Aničkou a s Míšou. Ahoj. A tady s panem starostou, lomeno už není starosta. Já už nejsem starosta a je to, jak se jmenuje? A Aničko, řekni, co mají udělat fanoušci. Hned to naprosto a dejte like a odběr a to bude konec videa a
napište koment, jak se vám tady to video líbilo. Chce to další pokračování? A dejte opět se tady like odběr. Tak čau. Čau.